úterý 22. ledna se radní města sešli v netradičních prostorách. Přijali pozvánku od firmy Broze do průmyslové zóny. Firma Broze se v poslední době může pochlubit nebývalou expanzí. Bez nadsázky se dá říct, že Broze zabralo v průmyslové zóně pozici nejsilnějšího podniku, jak s počtem zaměstnanců, tak výrobní plochou. Od roku 2004 se původních 22 000 metrů čtverečních strojnásobilo. Do budov a technologií rodinná firma vložila na 150 milionů eur. Naposled jsem tu byl před rokem a půl zhruba a dneska jsem téměř zabloudil. Tolik přístaveb, nových budov, provozu nových a vlastně to stěhování probíhá přímo před našima očima různých výrobních programů, ať už z České republiky nebo z Německa, takže jsme velmi ocenili rozvoj firmy Broze v Kopřivnici. Počet zaměstnanců se za 9 let provozu z čísla 580 zvýšil na 2359. Pouze 15% pracovníků je zaměstnáno prostřednictvím agentur. Wir haben die Leasing-Mitarbeiter gehabt, weil wir lange Zeit schnell gewachsen sind. Zpočátku jsme si nebyli jisti, zda budeme mít dlouhodobé zakázky. Proto máme 360 agenturních zaměstnanců. Teď se snažíme tento počet snižovat, ale zaměstnance ještě budeme přibírat asi 150 lidí. Naše hranice pro současnou výrobu je 2,5 tisíce až 2600 lidí. Musím ještě připomenout, že všichni zaměstnanci, jak agenturní, tak kmenoví, u nás mají stejné platové podmínky. Broze vyrábí kompletní struktury předních a zadních sedadel, polohovače a jejich komponenty, zámky, pohony klimatizace a motory EBS zhruba pro 20 automobilových značek. Novinkou je projekt IBK, pro který se bude instalovat v areálu 104 nových strojů. Projekt IBK provozy Mercedes a BMW. To je zatím největší projekt. Jde o část sedaček a opěry. Budeme vyrábět 8000 jednotek denně. Tato výroba zabere plochu 5000 metrů čtverečních, ale zakázku máme do roku 2020 a následně do roku 2025. Die Aufträge sind sicher bis 2020. V současné době je v závodu realizován nový logistický koncept. Další novinkou bude vysokovýžní sklad. S obratem okolo 470 milionů eur je Kopřivnice nejen plochou největším výrobním závodem skupiny Broze mimo Německo. Delegace radních si měla možnost prohlédnout obě hlavní výrobní haly, včetně přístaveb. Seznámili se i s výrobními postupy a personální politikou. A vtáhli jsme do toho celou městskou radu, protože velmi často se jedná o průmyslovém parku, o jeho rozvoji. Konkrétně firma Broze vlastně je velmi aktivní ve spolupráci s městem. Broze, jak známo, u nás nepodporuje sportovní kluby. Přednost mají sociální projekty. Die Sozialprojekte, an denen wir uns in der Stadt beteiligt haben, haben in erster Linie was zu tun gehabt mit Kindergärten, Spielplätzen. Cyklostezky, mateřské školy, dětská hřiště, kino pro děti. Toto jsou naše projekty. Sponzoring sportovních klubů je záležitostí centrály. Specifickým řešením, jak podpořit spojení firmy a rodin zaměstnanců, je Broze Kids Club. Projekt za 1,2 milionu korun již byl schválen. Jesle, škola a družina pro 80 dětí až do 14 let se otevře v roce 2014 při příležitosti oslavy 10. výročí závodu v Kopřivnici.